Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Panuje ve vašem životě svoboda či nesvoboda? Skutečnost, že žijeme v zemi, kde máme určité možnosti, nemusí znamenat, že svoboda, kterou disponujeme na osobní úrovni, je taková, jaká by mohla být. Neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.